Poznáte steak Wagyu? Wagyu, Wagyu. Opatrně ty slova. Wagyu steak, to je takový speciální... Wagyu? Wagyu. Wagyu. Dvojité V, tvrdé I. Vy říkáte Wagyu steak. Wagyu. Já slyšel něco jiného. Já taky slyšel. To je to generační to nedorozumění. Že my slyšíme Wagyu a on říká Wagyu. Tak právě. A Wagyu steak, jo. A to je takový speciální steak, jednak je nejdrahší na světě. Věři. No, že to Wagyu, hele, tak co je cennějšího než Wagyu? No ale tam se právě jako hovorí, že ten dobytok, který se na to jako chová. Dobytek. Ano. A když řeknete dobytok, tak já myslím, jako se nedopilo. Já mám takovou československinu, protože pochádám z Slovenska. Ano, ne, chápu, ne, to já vám to nevidí, já jenom, že jsem slyšel dobytok. Dobytok? To by taky mohla i poptávka ještě. No. Takže ty krávy houpají v sítích a masírují, aby právě mali ten... Ty krávy houpou v sítích? No. Já neslyším. Že ty krávy houpou v sítích. Co z nich dělají ten Wagyu steak? Aby mali právě jako a pouštějí klasiku a kráva. No. Opravdu. Opravdu. Mm. A kde si to můžu ověřit, tohleto? Na internetě. No. A nebo se můžete vydat do Japonska. Ale kde je chovají? V Japonsku? V Japonsku Koreji, takhle? Japonsku. No a ona ta kráva tím, že se houpe a nic nedělá. Já si myslím, že to houpání a masírování je trošku fáma. Sehnaný, jo. Sehnaný, ale to, že mají, že jim třeba z každý, já nevím, pol dňa menia vodu a ty pastviny, na kterých se pasu, tak jsou opravdu jako kvalitné. Večer je učešou všechno. Asi ano. Srovnají chlupy všude. Řeknou bú.